Autochart, to je funkce u echolotu Hummingbird, s pomocí který si můžete mapovat dno a vytvářet vrstevnicové mapy. Samozřejmě nejdřív si zapneme režim zobrazení mapy. Zapnutí funkce Autochart je strašně jednoduchý, stisknu tady tlačítko menu, dám dvakrát nahoru, tady záložka Autochart, dám doprava a tady vidíte, že nahrávání je vypnutý, takže já dám znova doprava, tím se mi zaplo a echolot už krásně vytváří vrstevnicové mapy, jak tady vidíte. Za lodičkou, tady, která je na obrazu, jede vlastně čára, to je vlastně historie pohybu po mapě nebo v prostoru vaše. A vy správně, abyste místo hezky dokonale zmapovali, tak byste ho měli projezdit takhle jedním směrem a potom kolmo druhým směrem. V tu chvíli je nejdokonalej zmapovaný, jak může být. Ať vám hloubkové mapy vytvořené s pomocí funkce Autochart přinesou spoustu ryb a já vám přeju Petru zdar a přívlači obzvlášť. My jsme Nástrahy.cz, tvůj dodavatel všeho pro úspěšnou přívlač.